Vítejte u nového videa ze hry MotoGP 23, ve kterém nás čeká pokračování v kariéře v kategorii MotoGP a tentokrát se jezdci představí ve španělském Jerezu. Závodníci s jejich týmy jsou již připraveni na gridu, bohužel po kvalifikaci jsem se překlikl a jak se tam ukazuje to celkové pořadí, kdo jak dopadl, tak to jsem omylem přeskočil, takže bohužel vám to nemůžu ukázat. Podíváme se tady na to grafické stvárnění gridu, abyste alespoň měli přehled, jak tedy kvalifikace dopadla. Já získal pole position, druhý skončil Bagnaia, třetí Bastianini, čtvrtý Martin, pátý Vinales, šestý Espargaro, dále Bezeki, Quartararo, Marc Marquez, Brad Binder, Jack Miller, Miguel Oliveira, Jovan Mir, Johanna Zarco, Franco Morbidelli, Alex Rins, Luca Marini a tak dále, takže takto dopadla kvalifikace pro mě s úspěšným koncem, protože jsem dokázal získat pole position a držím si tak velmi dobrou bilanci, co se této sezóny konkrétně kvalifikací týče. Takže uvidíme, zda se mi povede přetavit tuto velmi dobrou startovací pozici i v nějaký solidní výsledek v samotném závodě. Jakmile se červená světla zasnou, závod ve španělském Jerezu bude odstartován a výborně se z pozice třetí odpíchl Enea Bastianini se svým továrním strojem Ducati a do první zatáčky Expo 92 sklápil tento italský závodník rodák z Rimini motocykl na pozici první. Já jsem se naopak z pole positionu propadl výrazným způsobem směrem dolů, konkrétně až na místo 11, takže to byl opravdu hrůzostrašný start z mé strany. V tuto chvíli mám před sebou Marca Marqueze a Franka Morbidelliho. Teďka tady Marquez docela tvrdě zaútočil na svého italského soupeře na továrním stroji Yamaha, ale vyšlo mu to, dostal se na pozici devátou právě před Morbidelliho. Nyní se mi nepovedl ten výjezd ze zatáčky Sita Ponce, byl jsem tam na těch venkovních obrubnících a to mi nepřineslo úplně nejlepší výjezd z té zatáčky a poté jsem neměl tak dobrou akceleraci, jaká by byla potřeba. No a teďka Marquez tady zaútočil na, tuším, že Marca Bezekiho. Ten tam bojuje s Fabiem Quartararem a Marquez se tam do toho chtěl namotat, ale to se mu nakonec nepodařilo. Stále zůstává za jezdcem z týmu Valentina Rossiho. No a teďka zase kontakt mezi mnou a Marcem Marquezem, tak to je zatím zajímavý souboj hnedka takto v prvním kole se šestinásobným mistrem světa kategorie MotoGP. V tuto chvíli už jsem Marquez snad úspěšně nechal za svými zády a mám před sebou Marca Bezekiho na stroji Ducati s číslem 72. Pozor teďka na zatáčku poslední, číslo 13, která nese název Jorgeho Lorenza a příliš mi nevyšla. Byl jsem v ní delší, než bych potřeboval a i hned jsem ztratil na své soupeře. Bezeki se mi vzdálil na rozdíl 4 desetin, je tam poté těsně nalepený za zadním kolem Yamahy Fabia Quartarara. Před Quartararem je naopak KTMka, tuším, že Breda Bindra, který také neodjel vůbec špatně, nicméně velmi dobře odjeli tovární stroje Ducati, Enea Bastianini a Francesco Bagnaia, kteří se odtrhli zbytku startovního pole. Tady to můžeme vidět v tuto chvíli, že Bagnaia a Bastianini jsou odskočeni od třetího závodníka, kterým je podle mě Španěl Maverick Vinales, který zatím tady ve virtuálním prostředí vede celkové hodnocení šampionátu po těch dvou předešlých závodech, které se jeli v katarském Lusailu a v portugalském Portimau. Nyní jsem se ale přiblížil na Bezekiho a přijde útok do zatáčky číslo 7. To se nakonec také i stalo. No a nyní jsem se vyšlápl i na Fabia Quartarara do zatáčky Jorgeho Aspara Martineze. Takže tohle byl manévr, který mi vyšel. No a vyšel také Bagnaiovi, protože se dostal před Bastianiniho celkem agresivně. Tam jsme to mohli vidět, že to tam Bagnaia pustil hlava nehlava svému týmovému kolegovi z továrního týmu Ducati, ale vyšlo to, i když Davide Tardoci teďka asi v boxu neprožívá úplně nejklidnější chvíle, co si budeme povídat. Ovšem stále může být tento italský manažer týmu Ducati spokojen.
protože jeho oba dva zástupci se drží na prvních dvou místech, no ale teďka zajíždím nejrychlejší kolo celého závodu, minuta 37 vteřin, 732 tisícin, bohužel teď mi nevyšla zatáčka Expo 92 a Binder toho dokázal využít a vrací se zpět přede mě na pozici šestou, ale netrvalo to příliš dlouho a jezdci na továrním stroji KTM s číslem 33 jsem to i hned vrátil. V tuto chvíli mám před sebou Španěla Jorgeho Martina na motocyklu Ducati z týmu Pramac. Martin je také velmi rychlým závodníkem a nebude to vůbec jednoduché stahovat tu ztrátu, kterou tam v tuto chvíli mám, i když to není zase tak nic úplně strašného, jsou to nějaké 0,4 ztráty, které jsou mezi mnou a Jorge Martinem. Před ním jede španělský závodník Aleix Espargaro, oba dva tito závodníci žijí nedaleko sebe v Andoře, takže jsou si celkem blízcí a vztahy mezi nimi jsou velmi přijatelné. Teďka se mi nepovedl průjezd zatáčkou Angela Nieta a Jorge Martin se mi zase rychle vzdálil na nějaké 4 až 5 desetin. Bohužel teďka tropím jednu chybu za druhou a dávám tak velkou šanci mým soupeřům, aby se mi vzdálili. Nyní jsem neprojel dobře ani zatáčkou Alexe Kribieho a toho hnedka Martina ta celá pětičlenná skupinka dokázala náležitě využít a docela by poodjela. Uvidíme, zda mě někdo překoná v držení nejrychlejšího kola v dosavadním průběhu závodu. Stále se tak nestalo a držím tuto velmi zajímavou statistiku. 1:37.732, to je stále ten čas, který platí jako nejrychlejší v tomto závodě. Pozor ale na Vinalese, který se mi v jednu chvíli zdál, jako kdyby se přitahoval na dvojici tovární Ducati, ale přeci jenom teďka tam zase je nepatrná mezírka mezi ním a Bastianinim. Musím být taky opatrný s benzínem, protože teďka jsem docela dlouhou dobu jel na Power 3 a můžeme vidět, že jsem byl chvíli i v červených mínusových číslech. Teďka mi to tam zase skočilo, takže už budu muset být s tou Power 3 docela opatrný a nejspíše závod dojedu asi na Power 2, pokud se nestane něco neočekávaného a benzín zase trošičku nepřibyde. V tuto chvíli nemám úplně nejlepší rychlost a Martin se mi vzdálil, stále držím tu šestou pozici a rozestupy mezi prvními závodníky jsou teďka docela velké. Pozor teďka na chybu Martina v zatáčce Angela Nieta, to je zatáčka číslo 9 a pokud si vzpomenete, tak v kategorii mototrojek tady měli hodně závodníci problémy a často vyjížděli až do toho kačírku. Dneska se to v případě kategorie MotoGP ještě nestalo, ale přeci jenom Jorge Martin teďka tam trošičku zavrávoral. Teďka ale mám velikánské problémy i já, to zase do zatáčky Jorgeho Lorenza, která mi vůbec nevyšla a byl jsem v ní hodně dlouhý. To dává šanci Binderovi, aby se na mě znovu trochu přitáhl. Jeho africký závodník také tak učinil a už tam zase je ztráta nějaké 0,3 mezi mnou a Bradem Binderem. No a Binder se dokonce dostává přede mě na místo znamenající šestou pozici. No ale já to nebudu chtít nechat Binderovi jen tak zadarmo a dochází tady k velmi těsnému souboji, který se neobešel ani bez malých kontaktů. Takže tohle bylo opravdu hodně natěsno, ale Binder se na výjezdu ze zatáčky číslo 4 dostává zpět pode mě a vypadá to, že by mohl tu pozici udržet i na výjezdu ze zatáčky Sita Ponce, to se také nakonec i stalo. Nyní budou velmi prudké brzdy do zatáčky Daniho Pedrosy a vypadá to, že právě do zatáčky mého oblíbeného závodníka jsem si to pohlídal a dostal jsem se před Breda Bindra zpět na tu šestou pozici. Co je ale horší, tak to je to, že Martin a ta celá pětičlenná skupina hodně poodjela a to díky právě i těm soubojům, které tady v posledních kolech s Bredem Bindrem svádím, respektive v tomto kole se to začalo mezi mnou a závodníkem na továrním stroji KTM hodně vařit a došlo tam k několika předjížděcím manévrům a to poměrně i těsným.
To se pak také nedá co divit, že ta skupina takto poněkud celkem i snadno poodjela, no ale teďka mám velikánský problém. V zatáčce Ferrari a tam mě ty obrubníky pokopali neuvěřitelným způsobem, no a Binder toho dokázal využít a podívejme se, jak mě začíná klouzat zadní pneumatika a opakuje se to, co mě provází v mojí kariéře ve hře MotoGP 23 tento ročník poměrně často, a to je to, že začátky závodu jsou celkem přijatelné, ale poté, jako kdybych začínal chytat takový, řekl bych, až Millerův syndrom, což je situace, kdy Jack Miller často má vynikající úvody závodu, ale poté se začne hrozivým způsobem propadat a klesá čím dál tím více do hlouby startovního pole. A mně se tohle bohužel stává také docela často. Mimochodem Maverick Vinales převzal nejrychlejší kolo v závodě, zajel čas minutu 37 vteřin 667 tisícin, takže skvělý čas od tohoto španělského závodníka na továrním stroji Aprilia. No a já teďka jako kdybych zase chytl druhý dech a jedu nejrychlejší mé kolo v dosavadním průběhu závodu. Nevím, jak je to možné, ale v tomto kole se zase s motocyklem cítím o hodně lépe než v tom minulém průběhu závodu. Opravdu je to dosti zvláštní, přijde mi jako kdyby mi motocykl v jednu chvíli závodu vůbec nefungoval a poté se to zase dostane do nějakého jakéhosi normálu. Ovšem teďka jsem opravdu zajel toto kolo fantastickým způsobem a vypadá to, že nakonec tedy končím bohužel na místě sedmém, protože Bindrovi ta KTMka letěla neskutečným způsobem a dokázal mě nakonec na té cílové rovince překonat. No a to tedy znamená jediné: Brad Binder končí přede mnou tento závod na pozici šesté a já dojíždím až na místě sedmém, s čímž nejsem úplně nadšený. Pojďme si ale říci, že vítězem tohoto závodu ve španělském Jerezu se stává Francesco Bagnaia, který dokázal porazit svého týmového kolegu velmi těsně o necelé dvě desetiny. Za ním zaostal Enea Bastianini a pódium doplní Maverick Vinales, který zajel i nejrychlejší kolo v tomto závodě. Čtvrtý dojíždí týmový kolega Vinalese, tedy Aleix Espargaro. No a to je také docela zajímavé, když se na to podíváme, tak první dvě pozice obsadili jezdci tovární Ducati a zbylé dvě pozice, tedy třetí a čtvrtou, hnedka po nich obsadila dvojice tovární Aprilie. Pátý končí Jorge Martin, šestý Brad Binder, sedmý dojíždím já, osmý Fabio Quartararo, devátý Marc Marquez, desátý Marco Bezzecchi, jedenáctý Miguel Oliveira, dvanáctý Franco Morbidelli, 13. Jack Miller, 14. Jovan Mir a bod za 15. místo bere ještě Alex Rins z týmu Lucia Cecchinella. V celkovém hodnocení šampionátu se nám udály nějaké ty změny, a to hnedka celkem výrazné, protože Francesco Bagnaia se po dnešním závodě opět dostává na první místo, když nazbíral po těch třech velkých cenách 61 bodů a přeskočil dnes Maverika Vinalese, který se tedy propadl z pozice první na místo druhé, když ztrácí na vedoucího Bagnaiu pouhé 4 body, a já jsem poté na místě třetím ztrácím na Vinalese nějakých 15 bodů a na Francesca Bagnaiu mám ztrátu 19 bodů, takže situace stále ještě docela vyrovnaná, otevřená, ale přeci jenom potřeboval bych ve zbytku sezóny jezdit výrazně lepší výsledky, než jsem zajel dnes to sedmé místo. V celkovém hodnocení šampionátu týmu se nám to po dnešku tedy velmi vyrovnalo. Na první pozici je tým tovární Ducati, který nazbíral 94 bodů, no ale když se na to podíváme, tak má stejný bodový zisk jako tým tovární Aprilie. Ducati je tedy na první pozici jenom kvůli tomu, že Francesco Bagnaia vyhrál v Kataru a i dnes v Jerezu, zatímco Aprilie v rukách Maverika Vinalese má pouze v uvozovkách jedno vítězství. Na třetím místě je poté tým Pramac, který má 54 bodů, ztrácí už tedy velmi výrazně na první a druhé místo, je tam ztráta 40 bodů pro Johana Zarka a Jorgeho Martina, a můj tým Aprilia Parts Europe GP je na pozici čtvrté. Nazbírali jsme s Bertolucim zatím 50 bodů a ztrácíme 4 bodíky na třetí tým Pramac a poté 44 bodů na Ducati s Aprilií.
Takže takto dopadl dnešní závod ve španělském Jerezu. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem, a u dalšího závodu, který se pojede v italském Mugellu, zatím čau.